Ahoj, tady Tomáš Heusler a postřeh z Matrixu číslo 5, který stejně jako 4 dělám v Kravanech nad Dunajem na břehu Dunaje, na krásném místě, kde jsem jako dítě trávil prázdniny. A stejně jako u té 4 jsem si sebou přivez rekvizitu, nebo co to je, věc, kterou už jsem dlouho chtěl zmínit, dlouho o ní přemýšlím, a to je okurka v igelitu. Okurka v igelitu jako ukázka toho, kdy dáváme přednost pohodlí před nějakou zodpovědností vůči planetě, bych se to nebál nazvat, před nějakým přemýšlením o tom, co ty plasty potom s náma dělají. A v podstatě, co chci říct, je to, že já vyrostl na malém městě a byl jsem zvyklý, že okurky se pěstujou v podstatě. Pěstovala to babička, my jsme nějaký pěstovali. Ta okurka byla každá jiná velikostně, něco bylo tlustý, něco krátký. Mělo to výbornou chuť. A pak jsem se přestěhoval do města a nějak jsem si zvykl, že potraviny se nepěstujou, že se pro ně chodí do super nebo hypermarketu a že co se týče ovoce a zeleniny, tak že každý to ovoce nebo zelenina v zásadě vypadá úplně stejně, že ty třeba co se týče okurek, to mě vždycky úplně jakoby nadchne, když vidím ty, co máme na záhonku. Já se zase znova vracím k tomu, v čem jsem vyrost, to znamená, že se snažím pěstovat okurky. A když přijdu do krámu, tak vidím, ta okurka je jedna jako druhá. Jako byste byli v krámu se šroubkama nebo s hřebíkama a vybírali si 13, 12, tak prostě jdete a máte jenom 12. To znamená, všechny okurky jsou stejně velký, pěkně standardizovaný jako z továrny a pěkně zabalený v igelitu. Brácha, který pracoval v maloobchodě, tak říká, že když měli v krámě, pracoval v Lidlu, když měli v krámě okurku v plastu a shodou okolností i stejnou okurku bez plastu, tak ta plastová se prodávala víc. Tak si říkám, sakra, když pak vidím hromadu těch plastů, a že to máte jakoby z okurek a je běžný, že pomeranče se prodávají v síťce a jabka se prodávají v igelitovém sáčku a když si kupuju chleba, tak jakoby už neexistuje, že bych si na to nevzal takový ten plastový sáček. Samozřejmě všechno jde do igelitky. Takže to jsou pak jakoby hromady plastu, který jdou neznámo kam, který potřeba, buď to, když se to hodí do popelnice, tak se to spálí, nebo se to hodí do recyklace, tam se s tím něco děje. Ale je tam taky přeci ropa, z který se to dělá, kvůli který je potřeba chodit do válek, což možná v naší československé realitě příliš neřešíme, kvůli který je potřeba líst mocnostem do zadku, já bojím se, a chození do válek znamená zabíjení lidí, že mi kvůli okurce, když to přeženu, se možná na mě někdo bude zlobit, tak se klidně zlobte, tak kvůli okurce v pytlíku, kvůli tomu, aby nám díl vydržela, protože do toho plastu se to dává, aby vydržela, předpokládám, díl, aby jsme nemuseli do těch supermarketů chodit tak často, tak kvůli tomu velmi přeneseně, ale nebál bych se toho, prostě umírají lidi. A ta ropa dochází navíc ještě. Takže mi to nepřijde úplně moudrý. Nevím, jestli si toho všímáte, já si to všímám dlouho a štve mě to. A štve mě to obzvlášť, když přijedu do nějaký jak to říct, rozvojový možná země, jak jsme leden, únor byli třeba v Mexiku, nebo před 2 lety v západní Africe, v Mali, v Guineji, tak tam se prostě brodíte v plastech, tam prostě jdete na pláž a prostě se vám chytají igelitky na nohy. A jdete si zaplavat do moře a teď tam je prostě takový zvláštní hnusnej plankton z rozemletejch plastů. A i tady v podstatě u toho Dunaje, kdybyste se mrkli, tak tamhle taky nějaká taška, tamhle kouká nějaký kus plastu. Je to prostě všude. Všude. A zase mám v obavu, že víte, jak je to s lidskou myslí. Když je něco moc častý, tak to lidská mysl vyhodnotí jako normální. A když je něco normální, tak to nevidíme. Tak není důvod si toho všímat. Prostě je to všude. A nevím. Mně to normální jako spousta věcí, o kterých se snažím v těch postřezích z Matrixu mluvit, nepřijde. Přišlo by mi normálnější se vrátit k tomu,
v čem fungovali naši předci, to znamená klidně, i když člověk bydlí v bytě, tak proč si neudělat nějaký malej truhlík na balkoně nebo na okně a dát si tam nějaký rajčata, okurky, nebo u babičky na venkově, nebo si prostě koupit nebo pronajmout nějakou zahrádku. A když už by vás, mě teda baví hodně zahradničení, takže možná proto jsem i advokátem této cesty, ale když by tohle to nebyla vaše cesta, což nemusí být, tak pak existují trhy, že jakoby farmářský, existují zemědělci, ke kterým se dá jít a ty okurky si od nich prostě napřímo koupit. A nebo prostě v obchodě, když už chceme chodit do těch supermarketů a mít to pohodlný, tak tam prostě požadovat věci bez plastu. Prostě jakoby nekupovat ty plastové okurky, když obzvlášť, když, jak můj brácha říkal, že tam mývali i ty, co nebyly v plastu. Tak tolik k postřehu číslo 5. Těším se na komentáře pod videem a zase někdy na skle. Ahoj.